Ahoj přátelé. Věděli jste, že lidožravá zvířata opravdu existují? Za lidožravce se považují zvířata, která dokáží nejenom příležitostně ulovit dospělého člověka, ale také si na něm ráda pochutnají. Obvykle dravá zvířata nepředstavují pro člověka žádné nebezpečí, ovšem pokud je sám nevyprovokuje nebo nenaruší jejich klid. Dnes vám ukážeme šelmy, které zařadili člověka na svůj jídelníček a naháněli hrůzu celým vesnicím. Povíme také, jak vypadají a proč se tak chovají. Seznamte se, tohle je Gustav, neboli neprůstřelný ďábel z Burundi. Jedná se o krokodýla nilského. Místní obyvatelé ho dokonce povýšili na mýtické zvíře. Bylo o něm také natočeno několik dokumentů. Ovšem jeho sláva má příchuť krve. Znají ho totiž jako lidožravého krokodýla. Podle důvěryhodných zdrojů jen za poslední léta zabil a sežral kolem 200 až 300 lidí. Loví na březích řeky Ruvizi a na severu jezera Tanganyika. Někdo tvrdí, že je to dokonce největší nilský krokodýl na světě. Byl měřen pouze podle fotografií, ale prý dosahuje délky 7 metrů. Plazy rostou po celý svůj život, proto v odhadovaném věku 60 let je Gustav několikrát větší než jakýkoliv průměrný krokodýl. Krokodýl, který dosáhl tak obrovské velikosti, musí změnit svůj jídelníček. Obvyklá potrava, jako jsou ryby nebo antilopy, mu už nestačí. Malá zvířata jsou pro něj příliš malá a on sám je zase příliš pomalý. Proto je nucen hledat snadnější a větší kořist, třeba mláďata hrochů nebo lidi. Existuje i jiný názor. Mohlo se stát, že Gustavovi zachutnalo lidské maso, když do řeky začaly schazovat četné lidské oběti. V Burundi se totiž odehrálo několik vojenských konfliktů. Jinak řečeno, si prostě zvykl na lidské maso a ani jeho rozměry mu nepřekážely ve vyhledávání takové kořisti i po skončení války. Samozřejmě, že se místní obyvatelé nejednou pokoušeli krokodýla zabít. Je to poznat i podle šrámu a jizev po kulkách na těle obra. Ale popravdě řečeno, místní zákony to zakazují. Tento druh patří mezi chráněné. Z tohoto důvodu žádná pomoc ze strany státu nikdy nedorazila. A máme tu začarovaný kruh. Krokodýl dosáhl gigantických rozměrů, začal pojídat lidi, ale s tím se nedá nic dělat, takže krokodýl roste ještě víc, stejně jako jeho apetit. Řada krvavých událostí se odehrála také ve Francii. Viníkem byla gévaudanská bestie. Obrovské monstrum, které útočilo na lidi a zabíjelo je. V období mezi 1. červnem 1764 a 19. červencem 1767 se odehrálo až 250 přepadení, 119 z toho skončilo smrtí. Nikdo nedokázal určit, o které zvíře jde. Byl to snad gigantický vlk, představitel kočkovitých nebo jen přerostlá hyena? Existuje také názor, že se jednalo o pravěké zvíře, o kterém se myslelo, že vymřelo již před tisíci lety. V takovém případě by to mohl být jeskynní lev nebo šavlozubý tygr. Ti, kdo útok přežili, popisovali bestii takto. Mnohem větší než vlk, s velkými drápy, dlouhý čumák připomínající psí, dlouhý a ohebný ocas zakončený střapcem, srst měla hnědou, na břiše nažloutlou, na zádech měl černé pruhy, široký hrudník byl pokrytý šedou srstí, velké, ostré zuby, pohybovalo se to beze spěchu, ladně a pružně, při běhu dělalo dlouhé skoky. O zabití gévaudanské bestie se pokoušelo hodně lovců, ale místo monstra zabíjeli jen obyčejné vlky. Nakonec se nebezpečné zvíře podařilo zabít až v roce 1767 pomocí stříbrné kulky. Po ulovení hrůzné bestie Jeanem Chastelem krvavá přepadení přestala a už se nikdy neopakovala. Proto obyvatelé hrabství Gévaudan nepochybovali, že šlo o správné zvíře. Ale dodnes stále nikdo nedokáže přesně říct, co to bylo za živočicha a co ho přimělo k tomu, aby začal zabíjet lidi. Existují pouze četné verze, odhady, hypotézy a domněnky. Tak například biolog Karl Hans Take tvrdí, že gévaudanskou bestií byl mladý lev s neodrostlou hřívou, který pravděpodobně utekl ze zvěře. Tato verze také vysvětluje i tmavý pruh na hřbetu zvířete, který tak často zmiňovali přeživší oběti. Nejsou ojedinělé předpoklady, že trefný výstřel Jeana Chastela je pouze součástí velkého podvodu. Syn tohoto hluboce věřícího myslivce, Antoine Chastel, byl totiž člověkem poněkud zvláštní povahy. Extravagantní a nezvladatelný. Mladý muž žil na samotě v malém domku nahoře Mount Mouche.
Věnoval se chovu loveckých psů a mohl se pochlubit neotřelou biografií. Za mlada utekl z domova a vydal se na cestu kolem světa. Nejvíc tohoto avanturistu lákal africký kontinent, který také nejednou navštívil. Předpokládá se, že právě odtamtud přivezl domů nějakou šelmu, snad hyenu nebo levharta. Vycvičil ji, aby si zvykla lovit lidi. Navíc několik svědků zahlédlo po boku bestie právě tohoto muže. V březnu 1898 se začalo pracovat na stavbě železničního mostu přes řeku Tsavo v Ugandě. Na stavbu dohlížel muž jménem John Henry Patterson. Po více než 9 měsíců, od března do prosince, byli dělníci opakovaně přepadáváni lidožravými lvy. Ve snaze se ochránit před nebezpečnými šelmami dělníci rozdělávali oheň a stavěli kolem stanů ohrady z trnitého keře boma. Nic z toho jim nebylo platné. Kvůli lidožravým zvířatům stovky dělníků opustili Tsavo. Stavba železniční tratě byla pozastavena. 9. prosince 1898 se Pettersonovi podařilo zasáhnout a zabít jednoho lva. 29. prosince byl zabit i druhý lev. Zvláštností těchto lvů bylo to, že neměli hřívy, přestože to byli dospělí samci. Jejich délka od čumáků až ke konečku ocasu dosahovala 3 metrů. Co se týče počtu obětí, tak Patterson pokaždé uváděl různá čísla. V knize z roku 1907 napsal, že lvy sežrali 28 dělníků z Indie, ale kolik Afričanů za tu dobu stihli zabít, nikdo nedokáže přesně říct. V letáku přírodovědeckého muzea Fielda z roku 1925 uvedl jiný počet obětí – 135. Důvodů, proč se ze lvů stala lidožravá zvířata, může být hned několik. Po morové epidemii prudce kleslo množství zvířat, především dobytka. To mohlo přimět lvy začít vyhledávat jinou kořist. Zvykli si žrát mrtvoly lidí v oblasti Tsavo, kterou běžně putovalo mnoho karavanů s otroky z vnitrozemí k Indickému oceánu. Kremace indických dělníků, po které se lvy přehrabovaly v pozůstatcích. Lvy měli problémy ze zuby a jeden z nich dokonce i poškozenou čelist. Kvůli tomu jim dělalo potíže lovit běžnou kořist. Obrovský medvěd hnědý, nazývaný v Japonsku také kesagake, často chodil do vesnice a kradl tam sklízenou kukuřici. Obyvatelům se to vůbec nezamlouvalo, pokusili se zvíře zabít, ale jen ho postřelili. Šelma utekla zpět do blízkého lesa, aby si zahojila rány a také plánovala pomstu. Stalo se to v zimě roku 1915 v malé vesničce Sankebetsu na japonském ostrově Hokkaido. Kesagake se předčasně probudil ze zimního spánku a ve snaze najít snadnou kořist začal své krvavé útoky na lidi. V prosinci 1915 Kesagaki tiše vstoupil do domu jednoho myslivce. Jeho dítě a manželka tuto návštěvu nepřežili. Žena bojovala až do posledního dechu, ale medvěd ji odtáhl do lesa a sežral. Na místo hrůzné události se seběhla celá vesnice. Týžden se 30 vesničanů vydalo do lesa, aby zabili medvěda a našli pozůstatky jeho oběti. Po čerstvých stopách se jim podařilo vypátrat zvíře během pár hodin. Začali po medvědovi pálit, ale opět se jim ho podařilo jen postřelit. Kegasaki znovu utekl. Brzy ale medvědovi došlo, že všichni myslivci jsou v lese a vesnice zůstala bez ostrahy. Obešel horu a vrátil se k lidským obydlím. Tentokrát přepadl dům rodiny Miyuoki a zabil 2 děti a těhotnou ženu. Když si myslivci uvědomili svou chybu, okamžitě běželi zpět do vesnice, ale našli tam už jen zohavená těla. Obyvatelé vesničky začali propadat panice a řada z nich už přemýšlela o stěhování. Během několika dnů zabil medvěd 7 lidí. Vesničané se shodli, že se musí obrátit na profesionálního lovce medvědů Yamamoto Heikichiho. Nakonec se lovci z několika vesnic spojili a spolu s Yamamotou za několik dní medvěda Kegasakiho ulovili. Následné měření ukázalo, že medvěd měřil na výšku téměř 3 metry a vážil kolem 400 kg. Jeho žaludek byl plný lidských pozůstatků. Lovec medvědů zvíře
nepoznal, byl to lidožravec, který už zabil 50 lidí. Brzy po tragických událostech většina obyvatel opustila rodnou vesničku a stala se z ní vesnice duchů. Divoká zvířata většinou vyrážejí na lov pro potravu, je to pro ně otázka přežití, ale dnešní příběhy jsou výjimkou. Ať je to jakkoliv, z těchto hrůzných příhod běhá mráz po zádech. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Díky za zhlédnutí. Brzy na viděnou.